Zdá se, že k tamté řece se dostaneme jedině přes tuhle. Žádný problém. Tak nastupovat. Díky, Leo. Teď se na druhou stranu lehce dostaneme. Přesně tak, hochu. Novou rodinu ti najdeme už brzy. Hele, už se blížíme. Co se děje, Hero? Ale ne, maličký je v nebezpečí. Musíme ho zachránit před krokodýly. Katie, vezmi kormidlo. Mám vás oba. Uf. Pořád jsou za námi. Musíme zrychlit. Nech to na mě. Pozor na ty kameny, Katie. Jsme tady. Vypadá to, že nás už honit nebudou. Výborně. Co máme hledat?